Milí studenti, už jsme hovořili o historických hodnotových kořenech v Evropě dvakrát. Hovořili jsme o hodnotových kořenech vyplývajících z judaismu a potom navazujících v křesťanství. Dnes pohovoříme o trojici nebo o té poslední hodnotové výchozí pozici dnešní Evropy a dnešní kultury. Je to tedy etické hodnoty v antice, název této přednášky. Jakou bude mít strukturu ta přednáška? Bude ta struktura shodná se strukturou přednášky etické hodnoty v judaismu, etické hodnoty v křesťanství? Nejprve si pohovoříme o tom, jak antická kultura vznikla, jaké jsou hodnotové zdroje a úplně na závěr vám řeknu, které ty etické principy nejdůležitější pro současnost mají velký význam. Jak tedy vzniká antická kultura? Antická kultura latinsky znamená dávné časy, antiquae. Víte, že antikvariát, tedy něco, co bylo. Období antiky je vyvrcholením starověku a je to období, které se týká starověkého Řecka a následně Velkého Říma nebo římského impéria. Vznik antické kultury je spjat s mytologií a náboženským politeismem. Také z minulých přednášek již víme, že politeismus znamená více bohů, tedy víra v nějaký panteon bohů, zatímco judaismus i křesťanství jsou monoteistické, tedy věří v jednoho boha. Pojem antika chápeme tedy nejen jako dějiny starého Řecka a navazující starého Říma, ale také jako dějiny zemí, které byly pod jejich vlivem. Pod jejich vlivem byly jak Germáni, tak Slované, Anglikové, Sasové, to znamená i Velká Británie, Francie, dalo by se říct, že celá Evropa. Jaké hodnotové zdroje přisuzujeme té antice? Na přelomu 6. a 7. století vzniká právě v oblasti řecko-římské filozofie jako pokus odpovědět racionálně na otázky týkající se světa a života. Také už víme z těch předcházejících přednášek, že i judaismus a křesťanství se snaží najít odpovědi na smysl lidského života. Tady je to v rámci filozofie. Známe slavné filozofy antické, nejznámější z nich je Aristoteles. Jak tedy postupovala forma vlády v Řecku a v Římě? Nejprve měli rodovou společnost, po jejím rozpadu království, zaniklo i království, vznikla vláda aristokracie, která tedy byla rozprášena a byla nastolena nová forma vlády, demokracie. Nám připadá, jak jsme dneska in, když máme demokracii, ale je to odkaz právě antiky. Vznikl typ státu zvaný polis. Co to znamenalo? Je to městský stát, na jehož správě se podílejí plnoprávní občané. Kdo byl plnoprávný občan, ještě tam uvidíte v etických principech, že to byl vždycky svobodný občan, nikoli tedy otrok. A zase Římská říše, ale i předtím řecké státy stály na otrocké společnosti. Nebo otrokářské, že? Svoboda člověka a ochrana jeho práv je jedním ze základních antických principů. A svoboda zase toho svobodného člověka, nikoli tedy otroka. Odpovědnost jednotlivce před společností. Každý svobodný občan již byl od mládí vychováván k tomu, aby ochraňoval svou společnost, aby se jí zodpovídal ze svých činů. Možnost podílet se na politickém dění. Dnes po dlouhé době zase i mladí lidé se začínají podílet na politickém dění, tak aby ho mohli ovlivnit i pro své cíle nebo i ideje. A tuto možnost překvapivě právě dává i antika svým občanům.
Podpora vzdělanosti a zdravé soutěživosti. Vzdělanost byla velmi zásadní v antice. Vzdělávali se v liceích, vzdělávali se v takových kroužcích, které se vytvářely právě kolem těch slavných filozofů. No a zdravá soutěživost, víme, že olympijské hry je velký odkaz právě antiky. Rovnost mezi lidmi, ne však mezi všemi, jak jsem již zdůraznila, ale ta rovnost vypadá překvapivá. My máme v ústavě, v listině základních práv a svobod, ale je to také odkaz antických hodnot. Další etické principy, které jsou zajímavé pro současnou společnost, respektování názoru druhých, to by se mnozí možná i v současnosti měli poučit. Diskuze jako způsob řešení nezhodných názorů, nikoli vtedy boj, to bylo v té době něco naprosto převratného. Právní normy pro všechny, tedy zase pro ty svobodné občany, ale právní normy, které byly platné pro všechny. Podpora umění a tvorby. Mnoho krásných děl máme právě z období antiky. Tvorba byla velmi podporovaná, ať už malířská, sochařská, hudební. A zajímavé je pro současnou dobu i jejich důraz na zdravý životní styl, který zahrnoval zejména dietetiku a fyzickou kulturu. Jak Platon zdůrazňoval, opravdu významný představitel nebo krásný představitel antiky byl ten, který v sobě propojoval krásu duchovní i tělesnou, takzvaná kalokagátia, tedy člověk je krásný, když zdravě žije a když moudře uvažuje.